Ahoj, děti! Jsme na straně označené T3 a budeme pokračovat ve druhém cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Chvilku počkám. Tak, slyšel jsem. Přečti a vyber. Takže budeme číst a tady budeme vybírat. Tak pojďme číst společně. Nejdřív začátek té věty. Máme tu a podívejte se tady na ten obrázek. Tak, co tu máte? Přečtěte první slovo. Druhé slovo. Třetí slovo. A pomocí křížků vyberte, co patří do této věty. Fajn, hotovo. Zkontrolujeme za chvíli. Tak a teďka druhou část cvičení sami. Přečtěte. Prohlédněte. Vybírejte první slovo nebo druhé slovo nebo třetí slovo. Vyberte křížkem. Tak, máme, podíváme se na řešení. Čteme celou větu už doplněnou společně. Máme tu mátu. Ano, v tomto sáčku je bylina, které se říká máta, je léčivá, a tady to dokonce máme napsané, ale ne, tady nebylo máta, ne, nečteme máme tu máta, ale máme tu mátu. Tak. Druhá věta. Máme tu pilu. Ano, toto je nářadí, kterému říkáme pila a slouží k řezání. Tak, máte takhle? Výborně, výborně, takže splněné druhé cvičení. Velká gratulace!